Takže čau, vítám vás na serveru 23 a já vám chci říct, kdo půjde do mého cechu. Tady jsem 8 na s23.sevkame.d. Ale to víš, že ne. Hele, tak já si je nechám ty nůžky. Tak když je nechceš, Já jsem říkal, že nechci. máš lepší, já ti dám ty horší. Podívej si, že to není na nechty. No, Ale není, to je to samý jako tohle. je to svět 23, Je to moje. svět 23, Dej mi to. Dej mi to do ruky. Dej mi to do ruky. To jsou... Na bázi toho to je, ale jsou to na nechty. Jo. Jo. tady mám ověřený e-mail a jsem Asmička kouzelník Elík. Ti nemá podzemí a jsem dobrý, jsem slušný. Dej mi tam ty druhý. A čus. Co jde přes?